Tak vážení přátelé, dobrý den. Vítejte tady v Top Hotelu Praha na našem dnešním programu Old Schoolers Live a na našem živém vysílání programu Co na to říkáš. U mikrofonu Radim Pařík. A Tomáš Nezmeškal, dobrý večer. Já když jsem dneska sem jel, Tomáši, já jsem přijel ze Švýcarska rovnou, takže mám za sebou relativně dlouhou cestu. Dokonce můj dobrý kamarád, skvělý vyjednavač Tomáš, co sedí tamhle vepředu, mi říkal, když jsem vešel sem, mi říká, ty máš za sebou dlouhou cestu, Radime, že jo? Říkám, je to na mě vidět. On říká, ne, je to z tebe cítit. Tomáš, z toho, že chlastáš za volantem. A tak ono to je veselější potom. No, ano. Oni to, že potom, když chtějí detekovat ten covid, jo, tak prostě oni ti to nevyšťourají. To je spálený alkoholem celý, to je fajn. Tam sedí Michal, lékař, on to potvrdí prostě. Alkohol je dezinfekce. Určitě, a navíc se říká opilý řidič, veselý vrah, že jo, to se vyplatí. My jsme si dneska na vás připravili takovou fintu, protože vždycky my vás vyzveme, abyste nám posílali dotazy a na ty dotazy my potom odpovídáme. A protože tentokrát jsme vás nevyzvali, naprosto schválně, protože my pak dostáváme docela debilní dotazy, že jo, často. No. Žádný dotaz není debilní. Tak. Tomáši, ty zaměňuješ dotazy s našimi odpověďmi. Promiň, ano, já jsem se opět spletl. Jako my si musíme přiznat tady nahlas, teď před všema uděláme takový jako společný jako to přiznání, že my nejsme moc bystří, jo. Takový coming out. No, my vždycky spolu jako koukáme na ty dotazy, oni to kluci vystříhávají potom, jo. Ale my třeba tomu nerozumíme, jo. Takže vždycky odpovídáme na něco úplně jiného. Oni to pak zase lepí, že jo? Oni to tak zase lepí. Při tom střihu, takže my to točíme třeba třikrát, čtyřikrát, že jo? A pak je ještě dobrý, že oni, jako, oni se smějou na signál, jo? Takový Pavlovův reflex. Jo? Když vidí, že my jsme zoufalí, oni se začnou smát, rozesmějou nás a my se do té kamery smějeme a každý si myslí, že to je vtipný. Jo? A ty jsi neřekl ten technický detail, že Honza, když nás natáčí ve studiu, tak se válí na paletách a má sundaný boty. A když se nechce smát, tak ho lechtáme na chodidle. To je pravda. No. To je pravda. Proto je vždycky záběr jenom na jednoho. Jo? Ten druhý po čtyřech se odplíží, lechtá Honzu mezi prstama. Mimochodem, Honza je tamhle za kamerou. Jo? To je tamhle, zatleskejte mu, protože tolik lechtání ještě nikdo neměl, podle mě. A Honza je taky ten, který permanentně způsobuje to zpoždění, že jo? Protože on vždycky říká, čeká se jenom na vás a pak tam 15 minut čteluje něco na těch kamerách. No, ten důvod je jednoduchý, protože on se zhlídnul v sociálních sítích, to je ta nová generace. A on ještě jako myslí progresivně a myslí na ty mladý a fandí těm mladým, jo, protože to je přesně ta jeho generace. Tak on se zhlídl v jednom slavným politikovi, jmenuje se Dominik Feri, jo? Mm. A ten Dominik používal nějaký Instagram na seznamování. Já teď jako nevím přesně, jak to bylo, ale on furt, jemu ten prst jezdí zleva doprava na tom mobilu, rozumíš, my ho nezajímáme, furt jsme pozdě. My jsme pořád pozdě a hlavně třeba taky Honza, když se s náma baví o tom, na jaký se díváme socky, že jo, tak on zná jenom OnlyFans, že jo, takže to je prostě situace, kterou jako nepořešíš, protože já se musím přiznat, že jsem vůbec nevěděl, co to je, jo, protože já jsem oldschooler a já mám jiný kanály, jo, tradičnější, že jo, Filipe, ty to znáš, že jo. Viděl jsem to v historii. Ano, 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 teď to na mě napráskal, že jo. Já tam musím říct, že já jsem opustil tyhle internety. Jo. Jo, já mám teď fotky v Playboyi, prosím vás, kdo to nečet, kdo to neviděl, tak si to kupte, jo. Ty máte opět důvod po 30 letech, nebo jak dlouho je internet 20 let, jo. Zase mít Playboy. A jsi tam za to zajíčka? Když si sundáš brýle, tak jo. Ty vole, bez těch brýlí je to teda těžký, taková imaginace. No ale nic, poslouchej, tak já jsem neprokec ještě to, co jsme si domluvili, že teda, když se oni nebudou ptát nás, tak my se budeme ptát jich, protože podívej se, tady je jako 100 lidí, jo, jako to s tím vydržíme do rána. A oni se budou ptát, podle mě jenom nemají mikrofon. No, jo, kde? Já nevím, kdo je vlastník mikrofonu. Tam ten bílej, co mává. To je náš šéf speciálních operací, Tom Šusta. Tak já si myslím, že bych začal, protože spousta lidí, když jsem se tam bavil jako u Rautu, tak mi šeptalo, že má na tebe speciální dotazy. Tak já bych to spustil. Tak to se hlásí první a do nás. My vám odpovíme. Třeba. On vždycky být první je těžký, že jo?
Tak kdo začne? Je to možný, že lidi se stydí? Je to možný. Ono totiž jsou dvě velmi zajímavé věci. Vy, když se podíváte k vám do firem, nebo když něco řešíte se svýma klientama třeba, nebo obchodníma partnerama, tak je velmi oblíbený nástroj, který se jmenuje brainstorming. Zná to někdo? Zná to největší katastrofa na světě, brainstorming. Brainstorming ničí kreativitu. Jo? Brainstorming vymysleli extroverti pro extroverty. Kdo to je? To seš ty. To je debil. Já jsem to věděl, že to řekneš, protože on je... Ale já budu radši debil než extrovert. To je debil. Protože on mě celou dobu nadává, že já jsem extrovert a že prý s ním chci budovat vztah. Jako kdybych já chtěl budovat vztah. Já mám vztah dávno vybudovaný se svou ženou 30 let. Nerozborný, betonový, socialistický. No. Na věčné časy. No, a někde jinak. S Evou na věčné časy a někde jinak. Je to, prosím vás, úplně otvírací dotaz, jo? Čili jenom takový přechod k těm důležitým dotazům. My, když jsme měli na základní škole besedu s příslušníky lidových milicí, měli jsme se na něco ptát. První otázka vždycky byla, kolik sníte knedlíků k obědu? Tak já začnu. Začni. Knedlíky k obědu, to je moje téma, je to na mě i vidět. Dva. A to je absolutní maximum, ale pozor, 5 litrů omáčky. To znamená, omáčka jde do velkého talíře, hlubokého, a k tomu jenom 2 knedlíky. Ten knedlík je tam jenom, abych to pak vytřel, jako ten zbytek, takže... Teď já se teda přiznám, 9. Že... 9. Ne, čtvrt, to je tam mě tak vidět. Já na tebe koukám z profilu, 9. Ale... Nezatahuj to. Musím. Nepomůže to. Tak kamera, že jo, to rozšiřuje, tak aby to nebylo vidět. No, protože pak máš 2 prsa. Já normálně mám 3, jo, to mě splasklo. Takže, hele, já knedlíky nežeru, já to nemám rád, člověče. Jako žádný? Jako mám rád kynutý, když tak jako třeba s borůvkama nebo s meruňkama posypaný jako cukrem a politý jako máslem rozpuštěným, ale knedlíky jako takový jako ke guláši, i. A co jíš ke svíčkové? Nejím svíčkovou. Fakt. Protože to s knedlíkama, nekonera knedlík. To je vlastně transformovaný rohlík, víš to? Že ty jako, a co ty jsi? Jsem ho dostal, co? Čeha nejí knedlík, ale já jsem Moravák, víš? Počkej, a ty mi chceš říct, že vidíte třeba jako ke guláši s Evou Rejš, jo? Nebo co? Rejš, vole, to má z ty bulovky, že jo? Hele, Eva tady sedí, takže mi to potvrdí. My nevaříme doma guláš, a ksegedinujeme třeba rohlík, teda, což je takový jako na půl knedlík. Ale... Víte rohlík ksegedin? Co? A nebo chleba? Ty vole, a doufám, že to neříkají děti ve škole, protože to by přišla sociálka. Nesměj, protože už by to mě vzali. Hele, a už jsem to jednou říkal. Segedin nejlepší po 2 dnech, studenej a tím rohlíkem vybagrovat. Víš? Z toho kastrolu. Chápeš? Člověče, co na mě koukáš, jak na příšeru. Ne, ale buďte tolerantní. Jo. Tomáš je z Olomouce. Jo, to je Brno-Sever. Posledně jsi říkal, že jsme tam všichni degenerovaní, protože jsme všichni příbuzní. Že se páříme mezi sebou. No a teď jsi to jenom potvrdil, no. Jo, Michale, prosím tě, odpověděli jsme ti. Já už bych to opustil, jo. Knedlíky jsou nebezpečná politická záležitost. Ale to víš, že ovocný knedlíky, ty sladký, no. Tak jsou levicový. Levicový, jo. Neomarxistický. To je levicový jídlo, to určitě. Já se ještě dotážu hned, jak skončíme v Institutu Václava Klauze, ale podle mě to je levicový. Víš, jak se tomu říká ve východních Čechách, kam jsme leta jezdili na dovolen, tam tomu říkají blbouny. No, se nedivím. No, tak já to mám rád, víš. Tak má někdo další nějaký radioaktivní protistátní dotaz? Pozor, Lucie Citronová. Lucie Citronová. To na mě napřed zase sprcá, že si furt nabíhám. Tak. Dobrý večer. Pánové, já bych se chtěla zeptat, když nás tak hezky celý rok bavíte, čím nás budete bavit celý příští rok? Já jsem se potřísnil teď na kalhotách. To bylo, a to ještě...
ještě to bude ještě to je na záběru. Jako, no, že inkontinence je program na půl roku minimálně. No. Odkud to víš? Tak já už to rok řeším, viď? Tak. Jo? A předtím si z toho nevšiml. A teď je to na tom. To je trošku blbý, ale když chodíš si mám mokrejma kalhotama a nevíš o tom. Ne? Hele. Neutíkej od dotazu. To je hrozný chlap toto. V každém případě, čím budeme bavit příští rok, tak Tomáši začni. Ty jsi vlastně spoluvlastník mediálního domu. Tak. Ty jsi takovej vlastně jako Jaromír Soukup. Děkuju. Já jsem to věděl. Já jsem věděl, že to řekneš, ale... Jakýkoliv pořad si pustíte, prostě, tak tam je Tomáš. Hmm. To je úplně neuvěřitelný. Je to máš prostě old schoolers, young schoolers, jo? Co na to říkáš? Teď Šetlíkoviny, nebo jak se jmenuje ta nová akce, kterou děláte? Setkali se v ateliéru. Jo, setkali se v ateliéru. A všude je on? A já nedávno jsem naladil slovenský podcast, tam byl taky on. Za to může Mária tady. A za to může Mária? No. Ale aby jsme neutekli od tématu, tak hele, já budu sebekritický. Luca se ptala, čím budeme bavit celý příští rok, tak já myslím, že já bavím už tím, když se vyfotím, jako jo, vzhledem k vizáži, takže myslím jako v tom smyslu, jako že se lidi smějou. Ne. Děsíš. Děsím. Děsíš. Tebe. Všechny. Oni se pak smějou, že to přežili. No, tak to bude to ono. To je jak Noční můra v Elm Street. Ale já bavím, no, mě spíš překvapilo, že Lucka říká, že bavíme celý rok, jo. Já nevím. Já jsem teď, když jsem jel v autě, tak jsem dostal záznam z rozhovoru z letního podnikatelského kempu, kde jsou děti z dětských domovů a oni to tam natáčeli a chtějí to teď vypublikovat. A poprosili mě, abych se na to podíval, jestli tam nechci něco vystřihnout. A to bylo vlastně jako poprvé, co jsem za jízdy vůbec, jako koukal na sebe a poslouchal sám sebe kompletně. Hmm. A to je děsuplný, ty vole. Jako koukat na sebe? Všechno. I jako, to, co říkáš? I to, co říkám, jak to říkám, jo, prostě jako je to strašný. A já se divím, jako že ty lidi to si pustěj. No to já se taky divím, ale... Maria. V čom je to pro vás tak katastrofálně, to mě zaujme? Tak já jsem třeba jako netušil, jak hrozně blbě vypadám. Ono zrcadlo lže. To jste fakt netušili? Ne. A já to vím, ale... Jsem fakt netušil. A já musím říct, že se mám celkem rád, jo. Já se to i dokazuju takhle občas. Ale teraz má to zaujíma. Teraz jakože chcete být vtipný, alebo fakt má to zaujíma, že v čom jste taky katastrofální? Ne, tak já nevím, viděla jste se někdy v televizi třeba. Ano. A? Fantastické. Tomu říkám sebereflexe. Ne, tomu říkám narcistická porucha osobnosti. To je len úhol pohledu. Ale je víte, jako se hovorí, že to, co vidíte vy na mě, máte v sebe. Je důležitý, že se máte ráda, to je fajn. Ne, ale vážně mě to zaujíma, že teraz jste hovorili, že je pro vás celkom jako fajn ty dotazy z publika, tak mě naozaj zaujíma, že v čom si připadáte taky katastrofický? No, já bych to dopověděl, vy mi pokaždé skočíte do řeči, takže je to pak těžký. Vy jste super vědavač. v každém případě, už jenom to, že já jsem hrozně tlustý, jo. A já to na sobě nevidím, že takhle jako stojím před zrcadlem nebo něco ráno v těch trenkách na hotelu, jo. Tak říkám, radíme na to, jako že míříš prostě plnýma, rovnýma nohama, sprintem na 50, tak to jde, jo. A pak prostě to zapnu v tom autě, promítnu si to, já mám hacknutý auto, aby to šlo, takže koukám na to za jízdy a ty tam prostě vidím hroudu, rozumíš, že? Vypadáš tak jako něco mezi vorvaním a hrochem. A pak jsem si všiml ještě, a kvůli tomu jsem zastavil na odpočívadle, že já nakláním hlavu jako Miloš Zeman. A to není, jako to není legrace. To není. Oni, když se mě na něco zeptají a já třeba přemýšlím, tak prostě udělám tohle. A ještě protočím oči v sloup. A pak samozřejmě, a ta třetí věc, proč je to katastrofální, je, že ty mikrofony jsou zmanipulovaný. Já jsem nevěřil nikdy, že... Já třeba, když zpívám ve sprše, tak se mi to líbí. Ale když potom slyším, jenom když mluvím z toho mikrofonu, z těch reproduktorů, tak to nejsem já. To je podvod. Člověk se slyší jinak, no, to je pravda. No, ale já stejně si myslím, že tvoje tady exhibice o tom, jak jsi tlustej,
v podstatě jenom míří k tomu, aby jsme ti řekli, jak jsi hubenej. Protože ty jsi hubenej. Já vím, že hůř vidíš, jo? Můj srak vinek, tak ty obrysy jako vidím, že jo. No já mám ještě vždycky před zimou, jak se začne ochlazovat a klesne teplota po 10 stupňů, tak já začnu raketově nabírat kilogramy. A před každou zimou naberu něco mezi 5 a 8 kilogramy. Ten háček je ale, že v létě zhodím už jenom 3. Takže ono se to jako kumuluje. No dobře, a tak přece jenom jsi říkal, bylo už 50 těch zim, před chvíli jsi to říkal, že to... Už to bude brzo 50. Zvědětuješ, takže... No. Ale my jsme utekli, Luce, z otázky. Čím budeme bavit příští rok? Čím budeme bavit? No, takže já jsem chtěl říct, že mě překvapuje, že Lucie si myslí, že někoho bavíme. Anebo já za to děkuju, teda, když to říkáš. A já vlastně nevím, jestli budu bavit. Já mám spoustu vážných projektů před sebou celý příští rok a je to od vyjednávání, od mezinárodních projektů, od práce s bezpečnostníma složkama ve vyjednávání, přes trénování vyjednavačů útvaru rychlého nasazení. A takže je to fakt hodně. A musím říct, že to nebude zábava vlastně. To bude totiž jako úplná bomba. Na to se hrozně těším. Ale jestli to bude zábavný, uvidíme. Tak to uvidíš. No a co se týče mě, abych na to odpověděl i já, no tak já jsem takovej konzervativní, tak já se budu držet svýho kopita a budu se snažit překvapit lidi třeba novým formátem s tím v Šetlíkovinách, jak jsi to řekl. S Jadranem. No ještě musím říct, že já jsem uvažoval nad tím dokonce, že zastavím ten svůj podcast, jo, ten jsem Paříka radím. A já mám svýho člověka, David Šikula se jmenuje, který se o mě stará, on za mě vyjednává, řeší public relations, noviny, všechny ty kontakty. A on mi říká, Radíme, ty vole, ty nemůžeš prostě s tím přestat. A já říkám, jak to, že ne, teď jako, to nikoho nemůže bavit, to je, jako se opakuje. A on říká, ale musíš mít vlastní médium. Podívej se na Babiše. A je to venku. Paří kupuje televizu. Už to víme. Já bych po vás chtěl dávám takový úkol, že abyste se podívali na toho svého partnera, takže na Toma a naopak. Chtěl bych, abyste ho viděl jako ženu. A chtěl bych, abyste řekli, co je na něm fajn a co není. A jak dlouho byste s ním vydrželi na dovolený. Děkuju. Co? Dobrá otázka. Hele, dovedeš si mě představit jako ženu? To ti přeju, ty vole. Hele, to si tě dovedu představit. Jo. Ale já si tě nedovedu představit na dovolený. Hele. Jako přežiju všechno, chlupy kolem bradavek, všechno přežiju. Ale dovolená s tebou, to musí úplně pekelný. Já myslím, že to je peklo, no. Já myslím, to neříkej dozadu. A teda, jak jsem říkal, Eva je nedoslýchavá, jo, ale přesto. Takže to si vůbec neumím představit. A jinak jako ženu, hele, tak dneska to, jestli je Tomáš žena nebo muž, nebo jestli já jsem žena nebo muž, je přece otázka momentálního svobodného rozhodnutí. Jo, to vůbec nesouvisí s nějakou biologií, jo, takže to si nastavíš mysl. Existuje jeden člověk, který spolupracoval právě s Václavem Klausem, jmenuje se Martin Slaný, a my jsme byli společně na vyhlašování manažerky roku. Jo. To je takový, jako, že to je genderově nevyvážená soutěž. Jo, tam prostě soutěží jenom ženský. A my tam stojíme a on mi říká, Radíme, když bychom se teď rozhodli, že jsme ženy, tak nás taky můžou volit. Mm. Jo, a to si myslím, že to je jako ono. No. To je pravda. No. Takže já to, Tomáši, ty nemůžeš za to, že jsi chlap. Za to můžou rodiče. No, nic si z toho nedělej. Dá se to změnit. Vidíš, já každý večer pláču. No a teď ty? Jako s tou ženou, jako máš dobrý glády, jako. Jo, tím bych začal. Co mám dobrý? Glády, jo. Já jsem rozuměl, máš dobrý glády. A glády, jo. Prosím tě, glády, to jsou tady ty boty. To nosí moje dcery. To je super. Dneska ženský nosí takovýhle půl litry. Jo? Tím, když ti dupne na nohu, tak je po tobě. Jo. Včera mě dupla na nohu Adélka, ona váží asi tak 35 kilo, zmokla v Hubertusu s klíčema a z postelí a myslel jsem, že ju mám placatou.
tak tohle jako je dobrý na babu, jo. No ten zbytek, no tak to už, no. A, no. Podle mě mi prosvítá bradavka. Hele, odhrň to ještě, a, ale jo. No ale na tu dovolenou, čověče, já bych nejel na dovolenou sám se sebou. Nejel nebo jel? Nejel. Já, jako... No to už jsme dva, kdo by s tebou nejel. No, no, ty a já bych se sebou nejel taky. Já tady mám rodinu a rodina to ví, že já jsem nejbezpečnější, když jsem daleko od domova. A mám tady kamarády, spoustu kamarádů, kteří mě znají celý život. Tady v první řadě sedí můj dobrý přítel Filip, který ví, co to obnáší se mnou kamkoliv jet, že, Filipe? Že, jak on se směje, chudák, dodnes je z toho postižený za ty roky, co se známe. No, takže tak. Takže já bych s tebou klidně jel, když bych sebe mohl nechat doma. A já bych s tebou nejel, i kdyby sám sebe nechal doma, no. Protože bych ti to nevěřil. No, navíc. To je podobný, jako když on přešlapuje a říká mi, já odcházím třeba z toho studia a Tomáš mi říká, já vím, že nechceš, abych s tebou šel k autu, ale já tě stejně doprovodím. No, to já říkám. Takže on ví, že to nechce a nakonec mi to stejně udělá. No, to tak jako je, no, protože já jsem ten extrovert, já s tebou budu vztah, ty na to si se sereš, ale já na tom baziruju. Já to můžu potvrdit. Já na to seru. Co? Ale jsem takový rád, mám kamarády. Ale jsem rád, že to tak je. Jo, protože představte si, kdyby neexistovali lidi typu Tomáš, tak se mnou vůbec nikdo nebaví. No. Víte, co je na tom blbý? Že já se s ním bavím, on se nebaví se mnou, jo, ale... A tak já jsem tak zábavný sám pro sebe, že já si jej odpovídám, jo, takže... To my to zvládneme. Hele, vyzvi publikum k dalšímu dotazu. Na mě jedna utíká. Máme tam vzadu u stolu toho mafiána bez vlasů, no, ze Slovenské republiky, který vykořisťuje přistěhovalky. No ty jo, děkuju. Mám skupinu otázek na vás. Skupinu? Možná ta nejzajímavější je, vy jste oba takový mačové a performátoři a zajímalo by mě, co považujete za svůj životní výkon? To je první otázka. Výbor. Druhá otázka výkon. Je taková ta vyjednávací. Co by se stalo, kdyby vám teď někdo zavolal, že vám unesli ženu? Třetí otázka je, co nás všechny čeká příští rok? A čtvrtá otázka, kdy přijdete na Slovensko? Tak. OK. Hele, tak jako zaprvé by mě zajímalo, z jakého důvodu si o nás dvou myslí, že jsme mačové. No, to je nějaký sprostý slovo, které vůbec neznám. Ne? Mm-mm. Jako to se mě dotklo. Mě taky. Jsem skromnost sama. A nevím, jako. Mně se to teda taky dotklo. A co to znamená? To je bejt. Oh. Teď ti to vysvětlím potom za kulisí. Co by se stalo, kdyby vám teď někdo zavolal, že vám unesli ženu? Hele, objednám šampaňský. A pro všechny a spoustu lahví. No. A seženeme i jakýkoliv jiný drogy na oslavu tohohle tématu. A Tomáš, předpokládám, by jenom vyměnil brýle. No, Tomáš, je ty opatrně. Je tady, já jsem se právě podíval tam tím směrem a zjistil jsem, že to právě asi stalo, jo, takže... takže teď jako nevím, jestli mám začít slavit, nebo se mám začít modlit, jo, aby ji náhodou nechtěli vrátit. Ne, podle mě Eva odešla s tím vícemistrem republiky ve fitness. No. Ale na záchod teda nešla, protože záchody bychom viděli. Ne, oni jsou i tam za rohem, jo? Pozor, Jarovina. Je za rohem. Tam jsou ty invalidní, ty jsou větší. Eva je zkušená, tak tam je víc prostoru. Hele, jo, to prostě nemůžeš tančit čardáš v kabince. Hele, já už asi vím, co je to mačo, vole. Jo. Ale já jsem tolerantní mačo. Tak já se tvářím, že o tom nevím. Přišla Eva, mlč. No... Ale dobrá, neři... tak nám aspoň řekněte... Ježišmarja, to zase bude večer facek, vole. Tak nám řekněte, co nás čeká příští rok. Co tě čeká příští rok? Mě? No. Hele, já si myslím, že ta otázka je nekorektní, protože míří do politiky, na to my zásadně neodpovídáme, takže já si myslím, že vůbec nevíme, co nás čeká příští rok. Já myslím, že úplně stačí, že víme, co nás čeká od pondělka. Tak já klidně odpovím. Já si myslím, že příští rok nás čeká lavina zklamání.
že nás příští rok čeká lavina zklamání a že všechno, co jsme se tak jako namalovali tady v září a říjnu, tak bude vypadat poněkud jinak, než jsme si mysleli. A hele, já dám příklad. Jo. Existuje jeden novinář, jmenuje se Honzejk, on píše pro Hospodářské noviny, takový slavný jméno celkem. A já mu fandím, prostě není to žádný, není tak blbý jako my dva, prostě je to bystrý člověk. A vedl nějakou debatu na Twitteru, že nějaký pán se tam stěžoval, že je smutný, že musíme platit za PCR testy a teď jako vypočítával, kolik ho teda stojí a na celou rodinu. A tady ten pan Honzejk mu napsal, že jestli si nevšiml, tak PCR testy jsou zdarma. Což mě překvapilo. No to prostě základní ekonomická poučka je, že zdarma není nic. A takže jsem se na něho obrátil s tím, že si ne, jakože mě vyděsilo, že se domnívá, že to je zdarma, že je rozdíl přece, my to neplatíme hotově na místě, ale platíme to všichni prostě. To je jako jasný, zdarma to není. A v tu chvíli, a od té chvíle, co jsem to tweetnul, tak neuplynulo ani 10 vteřin a dostal jsem pravděpodobně podle mě předpřipravenou odpověď, jako dlouhou, od nějakého takového režiséra, já nevím, jestli ho znáte, jmenuje se Hřebejk. A on mi tam vynadal a na konci mi řekl, že jsem blbec. Což mi nevadí. Ale vlastně mi to ukázalo to, co se tady dělo vždycky. A to je, že je nějaký jako hlavní proud, se kterým musíte souhlasit a pokud s ním nesouhlasíte, tak vás mažou, nazývají vás blbci, průkazkujou, a teď jako nevím, co ještě s váma všechno dělají. A mně je srdečně jedno, jestli někdo se očkuje, neočkuje, věří, nevěří a tak dále. Já jenom chci, aby ty lidi měli právo to říct. A malinko se bojím, že tohle právo nám se začíná vytrácet. Ostatně, když se podívám na to, co označovali tyhleti lidi za fake news před rokem a půl. Tak je to tady. A ukazovali třeba na dneska zmiňovaného Václava Klausova a spoustu jiných. Tak to je všechno realita. Je to všechno realita od toho nakročení k těm povinným opatřením, jako je očkování, odstratovalo teď Rakousko, ale přes lockdowny, cílený lockdowny, jedna skupina, druhá skupina a tak dále. A já nevěřím tomu, že my když říkáme, že politici nás rozdělují, tak to je pro nás největší blbost na světě. Jo, nás rozděluje prostě Fiala, Topolánek a Klaus a Zeman a Babiš a nevím kdo. Ne. Hele, my se rozdělujeme sami. My se rozdělujeme, protože my se hádáme spolu o tom, jestli je Babiš debil nebo blbec. Jo? My se hádáme o tom, jestli je Zeman alkoholik, jestli žije nebo nežije. To jsme my. To nedělají oni za nás. A my jim na to naskakujeme akorát. A já jsem demokrat, věřím v to, že každý má mít právo říkat, co si myslí. A pokud to není mimo zákon, ale ty myslím takový věci jako nějaký jako... Já mám jenom rasistický vtip, jak jsem chtěl říct rasismus, ale to je nesmysl. Ale pokud to je jako někde úplně jako za hranou, že by někdo chválil nějaké jako zabíjení lidí nebo tak, tak o tohle právo nesmíme prostě přijít. A je to katastrofa. A teď musím říct tomu rasismu ještě. Já jsem poslední dva roky lítal relativně často do Afriky a já jsem tam po těch černoších chtěl vtipy o běloších. Jo. Jako rasistický. A oni samozřejmě mají, hele. Jo. Oni mi to nechtěli nejdřív říct, ale mají jich jako desítky. Zkus hádat, hele, ty vzadu. Na co všechny ty černošský vtipy mířejí? Vidíš, nesměj se, vole. Takže to víš, no. No, já snad ani nechci, abys to prozradil. Já se k tomu asi ani nechci vyjadřovat, protože já jsem to řekl, ty jsi to řekl za nás. Opravdu nechci tady v tomto pořadu tlačit špatnou náladu. Takže bych odpověděl na tu poslední Jaromirovou otázku, kdy přijedeme na Slovensko. Byla to ta... Hele, zas tak špatný to není, jako jeho jasnost byla už stará jasnost, v hlavě je to povážlivě kornatělo, jak říká Verich, ale něco si ještě pamatuju. Tak já na Slovensko docela jezdím, a naposledy jsem byl teda na Slovensku 3. srpna letos tady za Máriou Bernátovou, se kterou jsme dělali podcast Talkslow, no a chystám se do Bratislavy 13. prosince, právě s přednáškou Vladimíra Dzuro na téma vlastně smrdící propaganda. Otázkou samozřejmě zůstává, jak to bude reálné jet na Slovensko, což mě teda přijde taky děsivý. Na Slovensko se dřív jezdilo jak do Prostějova.
A ještě jedna věc, my vlastně, jak doprovázíme politické vyjednávání, a to skutečně děláme, tak vy jste na tom nejlepší. Mm-mm. Já všechny ty jako děvčata a chlapce znám, jo, co tam teď jako se umístí do těch funkcí. A? Tak asi nic překvapivého, no. Tam, kvůli ideologii tam snad byl jenom Václav Fischer, podle mě, v té politice. A ten v tom senátu velmi rychle skončil, ani nedostal funkci. No a všichni ostatní jsou tam kvůli prospěchu. A na Slovensko, Jaromíre, já jsem tam minimálně dvakrát měsíčně. Já bych pravdu řekl, já jsem zapomněl, že jsem to slíbil. Jaromírovi. Já jsem fakt Jaromírovi slíbil, že jak pojedu na Slovensko, tak se ozvu. A já tam jezdím celý rok dvakrát týdně a nikdy jsem se neozval. Teda dvakrát měsíčně, sorry. A nikdy jsem se neozval. Takže slibuju, Jaromíre, že moje příští cesta na Slovensko, tak vede k vám. Počkat. Hele, Tesla, normálně Tesla Slovensko nefandí. Ty se směješ, jo, ale já, když jsem byl v Bratislavě někdy v létě, tak jsem na náměstí SNP, to všichni, co byli v Bratislavě, znají, že jo, to je jediný náměstí v Bratislavě, tak jsem tam zajížděl do podzemních garáží a slečna mi říkala, mě tam jako navigovala a říká, pojďte. A teď já jako se přiblížím k těm vratům a říkám, teď stáhnu ještě to okýnko a říkám jí, podle mě se tam nevejdu. A ona mi říká, vejdete, sem se vejde každej. Tak jsem sklopil zrcátka, zajel jsem a ona, ta Tesla, se jako lehce rozšíruje dozadu. A těma zadníma blatníkama jsem začal viset jako o ty futra. Mm-hmm. A to samozřejmě každý, kdo řídí auto a někdy ho odřel, tak ví, že si ho odřeš dvakrát to auto. Jo? Když najedeš tam a když najedeš zpátky. Jo? To prostě jako stejně to nevytočíš, jako nejde to. Jo? Tam nějak hrajou ty milimetry. No takže jsem tam zarazil a teď ta slečna, jako ona tam stála, jak navigovala a udělala. A já jsem zase stáhl to okýnko a ona říká, no on sem takhle velkým autem ještě nikdo nejel. Takže jsem zase vycouval, bylo to legrační a pak jsem dal Teslu do servisu. Hele, normálně Tesla se dostane do servisu, když si ji poškodíš sám. Věřte mi, já už mám relativně dlouho a poprvé byla v servisu, když jsem si ji sám odřel tady na Slovensku v Bratislavě. A nejsou plasty. Rozumíš? Nejsou plasty. Takže já jsem odevzdal v srpnu Teslu do servisu a vrátili mi ji a podle mě je to 3 týdny. Protože nebyly plasty. Normálně jako oni to měli celý opravený, všechno bylo to nalakované a jak jsou takový ty plastové věci tam kolem těch kol, tak to prostě nebylo. Jo, tak to je jako neuvěřitelný. Takže Teslou na Slovensku od té doby nejezdím a jezdím normálně odporným, hnusným, neekologickým, genderově nevyváženým osmiválcem benzín, který, když na to nešlapeš, má spotřebu něco kolem 18 litrů. No, ale je to hezký. Je to hezký, když třeba kolem mě jede takový ekologický cyklista. A on to je automat, ale já to vyřadím na ten neutrál. Jo. A jak on stojí vedle mě, tak já se šlápnu ten plyn. Ono to jako lehce zaburáci a začoudí. Začoudí. Je. A znáš ten pocit, když na semaforech tě předjede cyklista, ne? Jo, rozblikne se zelená a oni vyrazejí, prostě, jsou ti trénovaní atleti. Tak mně se to nestane. Jo, já mu začoudím. A on nejede, no. Náhodou, když si pořídil ten tank, co má těch 18 litrů na volnoběh, tu spotřebu, protože on to měří v motohodinách, že on to prozradil, že je to traktor, tak Radim mi to přijel ukázat. Čekal na mě, na chodově. To bylo jinak. Tomáš, ne. Já jsem vyjel z autosalonu. Ano. A Tomáš byl první, komu jsem volal, protože jsem říkal, hele, to bude... A teď jsem typoval, já jsem vypočítával lidi z LinkedInu, který jako mě neodsoudí s tím autem. Takže jsem mu zavolal a říkám, Tomáši, ty vole. A on mi říká, já ti musím něco říct. Jo. A 10 minut mi vyprávěl příběh ze včerejšího večera. Kecám. Já ho jenom nemůžu vyprávět. Ne, prosím tě, pokračuj. Protože jsem mu to slíbil, že ho neřeknou. No a když teda skončil, říkám, já jsem vlastně ti chtěl jenom jako přijet ukázat nový auto. No? Říká, no, tak přijeď. Takže jsem jel na Chodov. A fakt, bylo úplně nový, protože když jsem do toho auta jeho vlez, a je to, jak říká, jo, já jsem přijel na Chodov, u stanice metra Opatov stal předek, u stanice metra Chodov stal zadek toho auta, jo, to je tak asi 5 kilometrů od sebe,
tak on měl na tachometru 12 kilometrů. A tak já jsem čekal, jak mě normálně krásně sveze, jak mě tam pustí tu masáž, jo, a tam má bazén a tak ty hosteskama, tyhle ty věci. A on mě normálně takhle provez kolečko po takový nějaký prdeli za Prahou, nějaký Petrovice, nebo jak se ten šit jmenuje. A doufám, jako, že se nedotknu Petrovic, ale jsem tím chtěl jako vyjádřit, po jakých jsme jeli silnicích, jo. Když tam jsem čekal, že to bude jako švunkem do Brna zpátky, jako. A já jsem čekal, jako to bude ta hudba s tou masáží. A on pustil Český rozhlas. Český rozhlas, jo. A prej, já poslouchám v autě omluvený slovo. Tak do toho nějaká baba geglala, jaký je výška tlak rosný bod, jako. Jo. A tlak zemního plynu. No, já jsem plánoval delší projížďku, jenomže když se naložíte Tomáše do auta, tak on furt mluví. Mluvili takže v rozhlasu. Takže jsem v jednu chvíli pustil Český rozhlas plus a říkal jsem si, to bude o něco lepší, tak tam mluvili dva, nezávisle na sobě. Jo? Paní moderátorka v rádiu a Tomáš. A takže jsem objel ten blok vlastně a vyhodil jsem ho. Přes Petrovice. A řekl jsem, Tomáši, už jdi zase, už to stačilo. Takže ano. Ale pozor, Tomáš si normálně čistil boty, než vstoupil do toho auta. To musím říct, že to je první člověk, který si čistil boty, než vlezl do auta. Jsem ještě v životě neviděl. No to já dělám. To jsem, čistí si někdo z vás boty, než vleze do auta? Jaromír. Já jsem vlezl do je. Já maximálně, když je sníh, tak jako já nasednu tak jako ze strany a udělám tohle. A to je tak všechno. Já slyšel, Filip to potvrdil. A on si čistí normálně boty. No a i do svýho. A proč? No tak jako, tak přece, jak se říká, jako nemůžeš jít jako do špinavýho, že já v tom autě bydlím, člověče. No já taky, ale. No. To mám přezovky v kufru. No. Já v tom autě bydlím daleko víc než ty. No. To je pravda, já mám většinou kde spát, no. No, to já většinou taky, ale ty jezdíš, prosím tě, ty vyjedeš z Holešovic a jedeš k nám do Modřan, no. A já to jezdím z Olomouce do práce, víš o tom? Tak když v Olomouci práce není, no. Není, nikdy nebyla. No, prostě to jsou ti přistěhovalci tady, je. To jsou ty, ne? Berou nám Pražanům práci. Říká Brňák. No. Já bych vlastně mohl, když tady byla ta politika, já bych mohl volit toho Okamuru, že? Proč? Ty nám bereš práci tady v Praze? No. Jsi normální migrant. Já jsem migrant. Říká Brňák. Znovu to zesilím. To dobrý, ale už tady mám jako občanství téměř, jo? Jako ten Okamura. No tak jasně, tak to já můžu mít taky, že jo? Já mám kamaráda, on je Vietnamec, jo? A on mi říká před volbama, mi říká, radíme ty vole, koho budeš volit? A říkám, a je to těžký, nevím, ani to moc nechci komentovat a on mi říká, já budu volit Okamuru, Vietnamec. A já říkám, ty budeš volit Okamuru a proč? Jako? On říká, no jasně, já nechci, aby nám tady nějací jako migranti, nám Čechům, brali práci, ty vole. A já jsem říkal, tak tomu nevěřím. A on si normálně udělal voličský průkaz a přijel do Prahy, aby mi jako ukázal. A my jsme fakt šli do té volební místnosti. Tam seděli ty paní, že jo, důležitá paní. Každý 4 roky tam sedí, jo, parlamentní volby. A on si voličským průkazem a hned mezi dveřma říká, prosím vás, jenom mi řekněte, jaký má číslo Okamura. Já tady nechci žádný přistěhovalce. Ne? Ta paní Zarůžková nás vedla, ty oči teď vytřeštila. Jo. A podle mě ona si chvíli myslela, že on je Okamura. Takže můj kamarád Vietnamec volí Okamuru, protože tady nechce žádný přistěhovalce, který by mu brali práci. Ještě tak. Navíc teda rodina stánkařů, rozumíš? Pracovití ale jsou. No. Další dotaz. Pokud je Ilja. Tomáše, radíme. Za co jste na Češi pyšný a co by mohli Češi začít dělat jinak, abyste se na ně byli pyšní ještě více? Já to zkazím jenom. Ty to zkazíš. Hele, Ilio, já jsem rád, že jsi se zeptal, protože samozřejmě ty na nás nahlížíš svýma ruskýma očima, takže nás čteš jinak. Je to strašně těžká otázka na to odpovídat, protože víš, jak člověk, jako když se má sám sebe pochválit, tak je to blbý. Tak je, tak já mám tu výhodu, že nejsem Čech.
Takže se můžu na ně podívat taky nezávislýma očima. Já si myslím, že Češi jsou docela šikovní, že jsou zruční, že se umějí postavit k práci a umějí spoustu pěkných věcí. Škoda, že to často strašně vojebávají. A jak říká náš společný kamarád Jaromír Sedlák, a říkal to i v podcastu a zrovna tam není, říkal, na Češích je škaredý to, že Češi mnohdy a často říkají, to stačí, to už stačí. Jo? Takže já jsem jako ti odpověděl na obě ty otázky. Já jsem na ně pyšnej za to, že jsou šikovní. A naprosto bych jim nakoupal do zadku za to, že to nedělají tak, jak mají, ale dost jako na to kašlou. A co ty? Tak já si myslím, že jako to pozitivní na Češích je, že přežijou všechno. Oni se okamžitě přizpůsobí a to je úplně jedno, co to je za období a za dobu. Jo. Že jo, my jsme měli prostě nějaký tady český království, že jo, kdo tady z okolních států ještě měl nějaký království. Jo. Bo český království. Pak jsme byli v područí Habsburku, ale vůbec nám to nevadilo, úplně jsme se přizpůsobili perfektně. Pak jsme si vymysleli příběh o teorii čechoslovakismu, to se ani nesmí snad říkat už. Absolutně nepravdivý příběh o tom, že Češi a Slováci jsou jeden národ, mluví stejným jazykem a jsou jenom uměle rozdělení. Tak vzniklo Československo, tomu jsme se taky hned přizpůsobili. Pak jsme se přizpůsobili druhé světové válce okamžitě. Že protektorátu. Protektorátu, my jsme se udávali hlava, nehlava, prostě všechno perfektní. A takhle my se přizpůsobujeme neustále prostě tomu prostředí a to je dar. To jako podle mě málo kdo dokáže. A samozřejmě, že to byla záruka přežití ve všech obdobích. Čechů moc neubylo vlastně oproti jiným národům, když se podíváme do Polska, který nejsou tak přizpůsobivě. Jenom ti do toho skočím. Největší přírůstek české populace byl v roce 1942. Byl v době Heidrichiády. No tak jistě. Tak jistě, že se slavilo všude. Jo, to byl takový home office vlastně. No. Spíš, kolik se narodilo dětí teď, že? To prej všichni dřeli na home office, to vidíš. Třeba to dřelo. V čem by se mohli polepšit? Tak hele, my Češi máme jeden velký problém a to je, že si bereme všechno osobně. Vy když vám někdo řekne, já dám příklad, vy si pošlete někam životopis a oni vám napíšou, že ne, tak vy se na ně zlobíte. Ale přitom oni neodmítli vás jako člověk, ale odmítli váš profil. Když vám někdo řekne, hele, ty tam přijdeš a řekneš, já bych chtěl, já nevím, 3000 za hodinu a oni ti řeknou, to je drahý, tak my už jsme lehce nasraní na ty lidi. Jo, protože si myslíme, že oni hodnotí nás jako člověka. A tohle to je naše největší překážka, že my si bereme všechny ty věci osobně. A vlastně my doufáme, že nám někdo vyjde vstříc. Takže my si to bereme osobně, ještě doufáme, že si to jako vyprosíme na těch nějak na kolenou. My jsme na to dělali i analýzu, výzkum. A představte si, když bych řekl, že chci 1000 korun na hodinu, jo? A pošlu Němce, aby to za mě dohod, tak on řekne, že chce, a ty zkuste hádat, kolik řekne, když mu říkám, já chci 1000, tak kolik řekne Němec? 1100. Vždycky 10%. Navíc. Když tam pošlu Holanděna, kolik si myslíte, že řekne? 2000. Hned. Jo, to je obchodnický národ prostě. Když tam pošlu Inda, kolik si myslíte, že řekne Ind? 50 000. A ty mu řekneš, že jo, ty řekneš, ty vole, 50 000? Posral, ne? A Ind řekne, nevadí, zkusil jsem to, jedeme dál. A zeptá se, jestli dá 40, jo? Vůbec se tím netrápí. A když tam pošleš Čecha, řekneš, já potřebuji 1000, tak on řekne 800 a doufá, že ten zbytek nějak dopadne. A to je ten náš háček. To je ten náš háček. My totiž se hrozně bojíme, aby jsme nevypadali u všeho blbě. To je naše největší starost. Vemte si, jako co jsou vaše největší strachy. Že? Co by tomu řekli lidi, jací jsou sousedi a tak. A vaši rodiče, jak je řešili, hlavně to nikde neříkej, prosím tě. Ježiš, ty se rozvádíš, no to bude ostuda po městě. Tak vůbec je nezajímá, že jsi nešťastná třeba. Ne, prostě, jo, hlavně, že bude ostuda. Takže tak. 7 hodin čeká nás rokový koncert. Ale takže poslední dotaz. Poslední dotaz. Dobrý večer, pánové. Ahoj, Radku. Co říkáte na kryptoměny? Váš názor.
Zkuste to rozvíjet. Kryptoměny. Ježišmarja, Radku, tak to bys měl povykladat i nám, ne? My tobě. A tak váš osobní. Něco si myslíte? Tak já klidně začnu. Nám se, já mám teď jako spoustu zážitků s kryptoměnama díky tomu, že jsme doprovázeli několik vyjednávání, kde hexy napadly firmy. A teď jako existuje několik fatálních omylů na světě. Jo? Prosím vás, ten první je, napadají velké firmy. Není to pravda. Když napadnou Facebook, že oni měli ty výpadky, že to bylo jako technická závada, tak to jenom oni vysílají signál, že to jde. Ale vy jste cíl. Vy. Protože vy máte, vy jste vstupní brána. Jo? Vy zadáváte někam objednávky komunity s nějakýma subsystémama, používáte aplikace, vy jste brána do těch firm. Takže vy jste cíl. Takže první omyl, co jsem zjistil, je, že napadají velké firmy a my je nezajímáme. Zajímáme. Ten druhý omyl, který existuje v tady tomhletom světě, je, že když už vás napadnou, prosím vás, volejte 158. Tak ty vole, to, jako to nedopadne, v životě to nedopadne. Jo? Tam přijdou borci, příslušníci, všechno ti zabaví, jo? A začnou dělat, já nevím, daktyloskopii nebo něco. Jo? Prostě nic nevyřeší, oni na to nemají vůbec jako vybavení a protokol. Jo, to je třetí. A to je to druhý. A třetí, prosím vás, a teď ten fatální omyl, který existuje na světě, je, že s teroristama se nevyjednává. Jo? Slyšeli jste to někdy? Tohleto. Ty největší blbosti, samozřejmě Spojené státy vyjednávají s teroristama, Česká republika vyjednává s teroristama, když nám unesou lidi. No a samozřejmě, že hacker, to je taky terorista, jo? A vy s ním musíte vyjednávat. A musíte se smířit s tím, že mu budete muset něco zaplatit. Ono to totiž funguje tak, že když napadne vaši firmu ten hacker, tak on už tam je 6 měsíců předem. On je absolutně zorientovaný, on vám zlikvidoval celý váš backup, on zná vaše cash flow, on ví, kolik vám chodí peněz, on ví, kolik máte na účtu, on přesně ví, kolik můžete zaplatit. Přesně. Tak. A takže se smyslete s tím, že budete muset něco zaplatit. A pozor, není to v kačkách. Představ si, člověče, oni chtějí kryptoměny. A já tam musím říct, že oni ti dokonce poradějí, to je jako úplně neuvěřitelný. Vlastně ti hexy, to je dobrá práce. Oni tě napadnou, vypnou ti všechno, pak ti poradí, jak máš nejrychleji směnit prachy na bitcoiny. Takže my jako dezorientovaní ajťáci prostě tak jsme se poučili. A my, když jsme vyjednávali, to bylo ještě zajímavé, tak já říkám, v jednu chvíli, nevím, co se stalo, mě osvítilo, já říkám, hele, my bychom to výpalné potřebovali dát do nákladu. Protože jinak budu mít háček s finančním úřadem, jo? A teď jako na druhé straně se to odmlčelo na chvíli, že to komunikační okýnko. A bylo vidět, že oba nad tím přemýšlíme. A nakonec jsme uzavřeli smlouvu o poradenském servisu. Na základě, který jsme v kryptoměně prostě vyplatili raketu. Ale pozor, my jsme se ještě domluvili, že oni ten poradenský servis budou vykonávat dalších 6 měsíců. A ty vstupní data, které oni vlastně mají, ani neprodají. To můžete s těma hackerama dohodnout, to je zajímavý. A takže smyslete se s tím, zaplatíte v kryptoměně. Je to dobrá měna na tohleto. Pokud nemáte krypto a máte firmu, doporučuji, zařiďte si to. Protože až budete potřebovat vyměnit peníze na kryptoměnu, tak vám hrozí, že vám banky zablokují účty. Jo, to prostě, jakmile, jo, a už mluvíme o relativně nízkých částkách, 200 000 euro. A ta banka začne být v pozoru, když to měníte na kryptoměnu. Když s tím začne to operovat. Takže doporučuji, nastřádejte si to dopředu, ty chytrý firmy to mají. A pak mě ještě zaujalo, mě asi před rokem a půl, nebo před dvěma, mě pozvali někde v Karlíně do nějaké budovy, kde seděl nějaký Richard, nevím jak už, a představil mi projekt Xixojo. A teď ono to běhá v televizi a tak. A on mě to představil a říkal, že by mě do toho chtěli. A já jsem to celý poslech a vůbec jsem nepochopil, o co jde. A odešel jsem od tam. A vlastně jsem pak i na to, a daroval mi knihu ještě o tom. A já jsem pak i na to zapomněl. A teď vlastně to vídám, že to všude je a oni nějak obchodují s nějakýma, já ani nevím s čím, jo. Kupujete si nějaký tokeny nebo co a vlastníte jednu 800 tisícinu
nějakého obrazu, nebo nevím, a to jsem úplně nepochopil. Takže kryptoměny fajn, já tomu vůbec nerozumím a je to dobrý nástroj, jak platit výpalný, obzvlášť, když to hodíš Radku do nákladu. Tak to je super. Já bych na to jen navázal velice jednoduše. A sice, že kryptoměny jsou asi budoucnost, protože já bych už byl strašně krátkej kvůli času. Oni se dohadují a Radek to ví, jestli je to komodita nebo je to měna. On byl u mého podcastu, takže to je takový kujonský dotaz. On mi to tam vysvětloval, jak to funguje. A říkal, že se bavil s bankéři a oni mu vyčítali, že si chtějí kupovat a zavádět kryptoměny za to, aby si za to kupovali drogy. A on říkal, že nejlíp se drogy kupují za fiat, což je skutečná měna na Václaváku. A já ti vděčně kynu za to, že dokázal, že není pravda, že já jsem ukecanej, protože mě vůbec nepustil ke slovu. Všiml jsi z toho? Já jsem si to všiml, ale tak ono, že jo, to je moje poslední natáčení, takže já jsem si to musel ještě vychutnat a mít jako tu dlouhou větu. Já jsem rád, že jsi stoužil. Musíme končit rokový koncert, což je na pódium. Dámy a pánové, děkujem za pozornost. Radim Pařík. A Tomáš Nezmeškal.